Takže ahoj všichni, vítám vás u novýho videa. Pokud vám přijde divný, že vypadám úplně stejně jako v předchozím videu, tak vám to nemusí přijít divný, protože ano, natáčím to ten samý den a nevidím důvod, proč bych se jako měla převlíkat, protože je to jenom video. Každopádně v dnešním videu se podíváme na takový fakt jako hodně zajímavý story time, nebo aspoň pro mě teda hodně zajímavý story time z dne 8., který jsem v minulém videu jakoby trošku zatajila. Kdo jste minulý video neviděli, určitě se na něj běžte mrknout, máte ho nalinkovaný v popisku. My se na to jdeme vrhnout. Jinak nebude tenhle ten story time úplně o tom dni 8., ale o noci ze dne 7. na den 8. A ano, ten den jsme měli hlídku. No a já vám to úplně od začátku, abyste to všechno pobrali, aby se vám to pěkně jako otevřeli oči a měli jste ten rozhled, nebo jaj, co to zase kecám. Dobrý, jdeme na to. Takhle, my jsme ve stanu byli vždycky dvě a každá z nás hlídala hodinu a půl. A já jsem spala ve stanu s Míšou Oracou, jejím musicle máte ještě tak dále v popisku, protože já vím, že ona bude jako moc ráda, když ji jako nazdílím. A bylo to fakt jako mega zajímavý a doteď jako úplně z toho nemůžu, jo? Přede mnou hlídala ještě jedna moje kámoška, která hlídala hodinu a půl. A ona tak, jak si na té hlídce usla. Takhle, ona si natáhla doprostřed náměstíčka jakoby spacáky a všechno. Prospala až na půl hodiny celou moji hlídku. Jako nedělám si srandu, ale jako pro mě to byl ten první šok úplně úžasný, jakože já nemusím hlídat, super. Víte co, že ona přijde do stanu a ani už máš jenom půl hodiny, já jsem usla, prostě sorry a sorry. Tak jsem teda jakože tak vylezla ze stanu, asi 10 minut jsem jakoby hlídala sama, i když jako Míša už byla zhůru, protože ona měla hlídku hnedka po mně. No a už jako se mi to trošku nezdálo, protože to bylo tam taková jako divná atmosféra, se mi jakoby zdálo, jo. Teďka jsem jako šla za tou Míšou do toho stanu, že jako jestli už stává a že teda když nehlídám, když nemám tu hlídku, takže budu hlídat s ní, jakoby hodinu a půl s ní, chápete? No, vlastně ta hlídka jakoby vůbec v konečném důsledku nebyla, ale k tomu se dostaneme. Takže my jsme teda jakoby vylezli z toho stanu a jakoby bylo to chvilinku v pohodě a teďka jsme si říkali, no tak jako my nemáme jako budík v tom stanu. A tak jsme se šli podívat, kolik je hodin. A šli jsme do té jídelny, kde byly ty hodiny. Byla tam tma, strašná tma. Najednou jsme se podívali na nástěnko a tam prostě byl obrovský vzkaz. A bylo tam napsaný, že hlídko, jděte spát, jděte si prostě lehnout. Jako nemáte hlídat a byla tam podepsaná jakože naše vedoucí, i když to vůbec nebylo písmo jí, fakt jako ne. A my jsme se jako hrozně vylekali, jakože co to je. No a tak jsme šli zbudit jednoho vedoucího, jako jednoho chlapa a on řekl, že to je všechno v pohodě, že máme dál hlídat, ale že máme jít zbudit dalšího vedoucího, který se jmenoval, dejme tomu, že se bude jmenovat třeba Bořek, jsme měli zbudit Božka a měli jsme mu říct, že se má připravit. A v tu chvíli nám to celý došlo, my jsme zase tak blbí. Jděte mu říct, že připraví. A nám jako hnedka došlo, že jako není asi úplně všechno v pořádku. Takže jsme teda za ním šli, že se má připravit. A tak mi nápadně jsme se zeptali, jakože co se děje. A on, nic, nic, hlídejte v klidu dál. Asi 20 minut se vůbec nic nedělo. Mně se zdálo, že třeba ten Bořek a i ten druhý vedoucí jako usly a že jako nic se neděje prostě. A najednou u těch kadibudek, kdo jste viděl předchozí video, tak já vám ukážu znova tu mapku. Tady byly ty kadibudky a my jsme ten tábor měli tady, jakože oni byli fakt jako docela daleko. Tam začala svítit taková ta fotolinka, prostě když tam vždycky někdo byl, tak to začalo svítit. My jsme moc dobře věděli, že tam nikdo z tábora není, protože že jo, my bychom se všimli, kdyby někdo šel na záchod a hlavně to je hlavní účel hlídky, jakože hlídka má dovést toho člověka na záchod, chápu. Tak jsme byli strašně vyděšený a jakože už jsme věděli, že něco není v pořádku a najednou vylezl malý chlapeček ze stanu, budeme mu říkat třeba, já nevím, Šimon, dejme tomu Šimon, ok. A bylo mu 10, 9 možná a že chce na záchod, byl celý rozespalý, byl tam jenom jakoby ve slipech, že vylezl z toho spacáku a že prostě potřebuje nutně čůrat. Jenomže my jsme ho s Míšou prostě nemohli poslat na ty kadibudky, nebo spíš my jsme byli mnohem víc jako pokakaný než on, protože on, když to neví, tak by se to normálně došel, jenomže my jsme ho tam museli doprovodit a my jsme tam fakt jako nechtěli. Tak jsme mu řekli, hele víš co, tak jdi zastan, nic se nestane. No, a to byla největší chyba, kterou jsme mohli udělat a my už jsme vlastně skoro u konce tohle příběhu, protože my jsme prostě poslali zastan a najednou jenom slyšíme, a pane bože, co se děje? A on najednou začal strašně řvát, začal a vyběhl, prostě úplně pšu, pšu, pšu. A najednou tam začaly všude svítit světla, všechno se rožlo, všude prostě začali všichni jako ječet a úplně aaa, já jsem začala brečet a všichni se začali brečet a najednou mě jenom někdo chytl, někdo mě jakože zavřel oči a já prostě úplně, pane bože, co se děje,
Krátka za těma stanama byl přepad, byli tam asi nějaký tři chlapy, plus do toho ještě za jednou budovou byli jako další lidi, kteří nás jako by měli taky přepadávat, takže fakt jsme se užili. A když teďka jako by mám popsat ty své pocity, tak v tu chvíli jsem jako byla fakt jako úplně šok, že jsem jako já jsem se prostě najednou rozbrčila a jsem vůbec nevěděla, co mám dělat. Ahoj, ty moje miminko, ty jsi tady se mnou. No a vlastně jako já jsem se fakt strašně bála, ale když to teďka takhle vezmu, tak to byl fakt jako skvělý zážitek, protože já jsem se toho přepadu vždycky na všech táborech bála, že zrovna na mé hlídce prostě ten přepad bude, už to všichni znáte z těch táborů, že vždycky se prostě bojíte. Já už jsem se to prostě jednou jakoby zažila a jako do budoucna třeba už takový strach mít nebudu, ale jako byla to fakt jako wow. Zajímavý na tom právě bylo i to, že my jsme už před tou nocí byli s Míšou takový jako celý, jako že jsme se báli, protože to byla nějaká jako naše asi poslední hlídka, my jsme se fakt báli, že to bude zrovna jako u nás. A my jsme se ten den ptali toho velkého vedoucího, toho, kterého jsme vlastně budili. On měl jako na starosti ty hlídky. Budeme mu říkat třeba, ten je Bořek, tak tohle bude Bořivoj třeba. Ptali prostě Bořivoje, že jestli fakt jako o nějakém tom neví, že jako fakt nechceme, že se fakt strašně bojíme a všechno. Prostě úplně, prosím, nedělej nám to, jako my víme, že ty všechno prostě víš, tak nám to prosím řekni. A on mě prostě takhle chytl, jako za jameno nebo za něco a úplně mě uklidnil, že buď v klidu, zrovna tuhle noc se vážně nic nebude dít. Ale on prostě věděl, že se to dít bude. On mě to ale nemohl říct. Ten následující den ráno jsem za ním přišla a jakože děláš si ze mě srandu. On úplně, promiň, já jsem ti to chtěla říct, ale prostě to nešlo, jakože úplně tohle ne. A tak no. Každopádně, kdo se bojíte hlídat, tak vás ale chci uklidnit, protože zase na druhou stranu, no, ne na každé hlídce je ten přepad a zase ty hlídky jsou takový v pohodě, protože když jako zanebojíte, když máte čistý svědomí, tak je nejlepší pozorovat hvězd. Každopádně tohle je konec dnešního videa, doufám, že se vám takovýhle letní táborový story time líbilo. A mějte se krásně, užívejte si prázdniny, tábory, mějte se krásně, mám vás ráda, ahoj. This